Srovnat postoj. Ruce do boku. Roztáhnout prsty, přitáhnout prsty. Ramena do široka, roztete. Ruce ke stropu. Vytáhnout se za rukama nahoru. Na špičky. Zpátky. Lehký záklon od spodu. Zpátky. Ruce proti sobě, protitlak. Aktivujeme prsní svaly, ruce jdou dolů. Povolit ruce. A od zhora brada do krku, brada k hrudníku a obratel po obratli se předkláníte. Nohy zůstanou natažené. Takže do kulata, volně. Ruce na pěst, pravá noha dozadu, sprinter. Vepředu pravý úhel, vzadu nohu natáhnout. Vytáhnout hlavu do dálky a rušit ten hrb dolů s ním a koleno protínat. Položit koleno, zvednout se rytíř, protáhnout stehno, rotace za kolenem, zpátky, upažit ruce do boku, roztáhnout prsty, přitáhnout prsty, vzpažit a záklon nad tím kolenem, tak, aby to bylo cítit až břicho. Prodýchnout břicho, zpátky, tentokrát na dlaně, ruce dovnitř, na podložku, zase vyrovnat záda, dostat tu kyčel dolů vedle sebe a třikrát za kolenem rotace. A snažím se držet napřímené ty záda. Tak, odlepíme zadní koleno trošku a levá noha jde dozadu, střecha. To znamená natažené kolena, zadek jde nahoru a snažíme se vyrovnat záda. Takže máme tah. Lítka, hamstringy. Ruce trochu dopředu. Sexy do kobry. Olízneme. A jdeme do kobry, se zvedneme. Povolíme záda, nohy. Odvrátíme hlavu od jedné ruky. Pořádně to natáhne, musí být cítit krk. Obloukem vpřed na druhou stranu. Zpátky. Na čtyři. Ruce trošičku blíž ke kolenům. A medvěd. Zadek nahoru. Nohy lehké očko. Kolena jsou pokrčené. Spevníme břicho a špulíme zadek. Co nejvíce špulit zadek. Kolena zůstávají stejně pokrčené a špulíme zadek. Musí být cítit tlak na hrudníku ze zadu. Na té hrudní páteři. A držíme spevněné břicho a snažíme se vyšpulit zadek. Narovnat ty záda. Tak, sedneme dolů, dozadu na ty nohy. Jo, do dřepu, do toho nízkého dřepu. Tak vyrovnáme záda v něm, postavíme se nahoru. Tak, půjde pravá noha, dlouhý krok dopředu, pojděte si. Sprinter na pěsti, vyrovnat záda, pánev tlačíme dolů a koleno zadní nahoru, protnout. Vyrovnat se, hlava do dálky. Položíme koleno, zvedneme se rytíř, protáhneme stehno, rotace za kolenem,
Zpátky. Zase ruce do boku. Roztáhnout prsty, přitáhnout prsty ke stropu. Záklon lehký nad tou nohou, nad tím kolenem. Prodýchnout břicho. Dovnitř ruce přistanou na dlaně. Zase vyrovnáme záda, dostaneme tam tu kyčel dolů. Takže vyrovnat záda se snaží držet, držet, držet. A rotace třikrát za kolenem. Zadní koleno se odlepí, noha jde dopředu. Srovnáme nohy, co stejně, natáhneme nohy. Břicho ven vytlačíme, zpevněné břicho celou dobu a od spodu se rovnáme nahoru. Obratel po obratli. A hotovo, namasté.